Dneska jsem si pro vás připravil takový menší tutoriálek, jak stříhám videa iMovie přes MacBook. Stříhání přes iMovie je strašně jednoduchý. Jo. Je to tenhle ten program, který když spustíte, tak dáte si ho přes celou plochu, vyberete si tam nějaký videjko, který chcete stříhat, víkendy s Michalem, tak stream, tady máme nějaký intra, kde mám intro, tady mám intro, který dávám před video, new intro, to je tohle. A uvidíme, jak dlouho mě vůbec bude trvat sestříhat takový videjko. Jo. Tak tady to už vím, že je hrozně hlasitý, tak to zeslabíme rovnou na 10%. Když byste se na něco chtěli zeptat, nebo mě nějakou připomínku měli, jak to dělám špatně, nebo máte nějaký nápad, jak se na tom dělat líp, tak mi to napište, můžeme to vyzkoušet. Ale myslím si, že moc lidí jakoby takhle přes to iMovie to nezná. Tak. Já v první řadě vždycky si ohraničím, kde je začátek a konec toho videa. Tady je konec. A teďka vidím nahoře, kolik bylo kilů, kolik tam bylo mrtvol. A kolik lidí bylo v lobby. Takže tady je začátek, tady letíme na začátku. Tady už je odpočet. Takže zhruba někde tady už můžeme... Tady můžeme mít střih. Tak, teď už tady máme čistě jenom to videjko z té hry, kterou jsem vybral. Tak, tady to začíná. Tak, rozdělit, tohle odstranit. A teďka jedeme, vybereme z toho kiliánky. Tak, jednoho máme. Jeden kill, druhý kill. Co tam povídám? Jo, druhý je hotový. On běžel, že jo? Na straně se mu doráž do toho, jo. Tak, tady označíme, teďka vybereme sekci, kdy se tady nic neděje. Co jsem udělal? Vždycky se dá vrátit zpátky. Jo, teď jsme tady dlouho dělali kraviny v tom lobíčku, v té hře. Že jsem tam lezl po střechách a jenom jsem se rozlížel a nic se nedělo, nic moc, jo. Jo, tady jsem vysypal jedno auto, to nic. Tak, druhý auto už bylo veselější. Takže šup, šup. Tak, úsek vymažem. Video už má jenom 20 minut. Tady jsme vysypal jednoho. Tady přiběhl druhý týpeček. Tady zvedáme Michala, tak to tam můžeme nechat. Bereme si novou vestu. Tak, označit. Máme další killy. Pak se to může povytáhnout. Slyším zvuk, ale strašně potichu. No, to je z toho mikrofonu. Ono se to odráží samozřejmě, já ten MacBook mám na stole a když bych ho zesílil, tak byste to trošku slyšeli z toho mikrofonu. Ale to nevadí, a tak ale to stejně to jako přeskakuje, víš, že tak jak přejíždím takhle po té ose, tak byste ten zvuk jakoby moc neslyšeli, jo. Počkej, vždycky vidím jakoby podle toho zvukového toho, že se tam nic nedělo, podle zvukového ekvalizéru, tak vidím, že se tam nic nedělo. Tak. Tady se zase nic neděje. Tak, tady nějakýho frajera jsem sundal. Že bychom to mohli tady pinknout. Šup.
zóny. Jaj. Tak, Jdem Hej. autem. tady jsem sundal nějakýho randomáka, co se tam válel. Šup. Teď popojedeme autem tady na nějaký fréry, co si pamatuju v té hře. Tak, tady bychom vystřihli ten úsek. Tady je ten jeden kill, tady jsou další dva, ty jsou dead. Tak, vystřihnem. Jo, tady jsem si počíhal na tyhle ty dva. Což byla docela dobrá akcička. Tak, tohle označíme, vystřihneme. Videjko už má 10 minut, což je úplně v pohodě. Ahoj Lucoušku, čauky, čauky. Teďka máme na hodinku stříhání videa PUBGčka, hry. Sestřihneme to, vytvoříme to, dáme tomu nějakou fazónu a pak půjdeme zase na PUBG od 8 hodin. Teď jsem jenom chtěl udělat takový videjko, jak stříhám videa v iMovie. Pro ty, co přišli až teď. Tady jsem tyhle ty štval hrozně dlouho. Jeden nok. A druhý umřel na zónu. On se zvednul pak a umřel na zónu. Nok. Tak. Tady už se vesměs pořád něco dělo. Tenhle ten konec možná už bych tam nechal klidně celý. A už to má jenom 10 minut to videjko, takže možná to tam nechám celý ten konec. Jakoby spojený. Jo. Že teďka máme lineu, kde jsem udělal střihy. No, vezmeme nějaký přechod. Asi ten nejčastější, co používám. Dám tam takhle přechody mezi těma scénama. Doladím ty střihy, aby to dávalo smysl, aby to na sebe navazovalo. Tak, uvidíme, kam půjdou frajeři. Tak, aby to dávalo smysl. Jasně, teďka vysypu tady ty pečky. S nima zafajtíme, to je v pohodě. Jasný. Jasný. Tamhle běží ještě ty, dívej se. Dva jsou, 2 glíčka. Jasný, a pak už je to celý ten konec. Má to 10 minut videjko. Pohoda, jazz, tabáček. Takže teďka vezmeme všechny videa. Dáme tomu automatickou redukci, aby tam trošku byly barvy. Že ono to dobarví. Já nevím, jestli vidíte ten rozdíl vpravo nahoře, jakoby z ty miniatury. Tak jestli tady takhle, jestli vidíte ten rozdíl těch barev. Že ono to trošku dobarví. A já mám na PUBGčku software, který mi upravuje zvuk, že mi stahuje basy a zvýrazňuje výšky. A ten zvuk je takový o ničem, takže ještě upravuju vždycky equalizer, aby to mělo víc basu, jo. Zvýraznit basy, o tom, co jsem označil, zvýraznění basu.
aby ten zvuk byl lepší prostě z toho, jo. Tak, teďka to chce nějaký tlačítko na odběr, aby tam vyskakovala nějaký odběr a takovýhle klasicky. Počkej. Prohození. To dáme takhle. A kousek to šoupneme až tady na tuhle, kde začíná jakoby to videjko. Že by to mělo vypadat takhle. Šup, šup, klik, klik. Tak, zase to zmizí. Paráda. No a máme hotový video. Teďka dám exportovat do souboru. Bude se to jmenovat nějaký to PUBGčko, to pak můžeme upravit. Bude to určitě PUBG Duo. Jo, bude se to jmenovat, já nevím, co to bylo s Michalem, tak název ještě nějaký vymyslíme. Vymyslet název. Tak, kvalita souboru dáme do ProResu. Bude to mít 24 GB. Lepší kvalita 1080. 1080. Jo, dáme to do ProResu v 1080. Tak, dáme dále. Hodíme to na plochu a už to renderuje. Jo, tady jde vidět, tady bude vidět průběh. Vůbec nevím, jak to dlouho to teďka bude trvat, protože je to docela velký soubor. A když použiju jenom to video, že je obstříhlý odsaď pocať, tak je to strašně rychlý, jo. A když je to video má třeba 50 giga a já z toho vystřihnu jenom jeden ten soubor, já se můžeme podívat, jak byl ten soubor veliký. Aha, nebyl tak velký, jenom 6 giga. 6 giga má. To je stejně zajímavý, že z 6 gigového videa, kde je několik her, já tady v tomhletom iMovie udělám 15 gigový, nebo kolik tam bylo? 15 gigový soubor. Můžeš PUBG? Jdeme na PUBGčko. Yes. Půjdeme na PUBGčko. Tady to všechno povytvírám, tohleto po streamu uploadnu, abych si teďka nezasekával počítač, tak tohleto uploadnu na YouTubeko. No a máme hotovo. Jo, měl by tam být, když to ještě zvětším, od začátku. Tak, mělo by tam být ten odběr a všechno by tam mělo být. Jo, dejte odběr, subscribe, zvoneček. Tak, vypadni. A měl. Jo, tady jdu s týpečkem, padám mu na držku, šup. V tuhle tu chvíli už je to vždycky v prdeli, jo. Ty kráso, já jsem do něj nastřílel kulek. Yes, vymyslíme název a máme hotový videjko. Super trooper.